Takže čau, vítejte u tohoto videa a dneska je to už vlastně čtvrtý díl ze série z našeho survivalu. A dneska jsem tu opět sama, jo, řekli jsme si, že velké díly budou natáčet převážně, hlavně teda, když budeme třeba na Nedru, nebo když to bude fakt něco důležitého. A jak můžete vidět od minule, tady přibylo hodně velký progres, jako fakt hodně velký. Udělala jsem střechu, udělala je hodně silný slovo, protože stále od doby, co jsem tady byla, tak jsem ho nechala takhle. Přemýšlela jsem prvně nad vrchním patrem, ale to asi dělat nebudu. Odstranila jsem teda dole z kejvky už monstra, takže tady můžu normálně spát. A to hlavní, tady mám sice nějaké čestky teďka dané, ale ty se všechny přesunou, už to nemám tady. To hlavní je toto. Zde bude sklad. Musím ještě kopat všechny tady ty kobly, tady byla teda hlína, kterou jsem odkopávala. Když to všechno udělám a udělám tohle nějaké dřevěné pozadí místo té hlíny všude, tak si myslím takové nějaké přibližně a možná střídavě s tímhle, tak by to mohlo podle mě vypadat hodně dobře. A to by byla hlavně náplň dnešní videa. Dále jsem tu udělala už ohrádku na ovce, krávy. Dále jsem udělala tomu koníčkovi stáje takovou menší, čau prase. Nevím, proč to nevím, to ale jako, že by bylo čím. No to je jedno. Mám tady přibližně nějak jako rozstřízené, natěžila jsem fakt jako hodně ironů naposled. A jo, tohle je všechno, co jsem natěžila minule v té česce pode mnou, to pak. Můžem se tam klidně zajít podívat, ale on se mi tam nechce, se tam lapis, zjistil jsem goldy, hodně ironů, faktže hodně redstony a bohužel ale žádné diamanty. A já si vezmu tady, vezmu si na ironový krumpáč a půjdu skopat, takže si užijte menší timelapse. Jo, tady, by the way, je ta kývka, jo. A tam dole to bylo všechno, když jsem tam zaskočila, prostě to bylo hodně jako rozrostlé. A takhle, no. By the way, nevím, kudy jsem přišla. Jo, asi tady. Jo. Kdybyste chtěli třeba z tohoto serveru stream, nebo video s webkou, tak určitě napište do komentářů, budeme za vaše rady, názory. Hrozně moc rádi. Takže jo, už si užijte jenom timelapse. OK, koplu už mám teda dokopaný. A teď jsem chvilku přemýšlela, protože tady mám rozdělen ještě jeden projekt, který by byl na tento díl lepší, protože by to trvalo i přibližně jenom tady tenhle ten jeden díl, že by to nebylo na díl. A to, že si tam chci udělat takové jako sady na stromy, nevím, jak to mám nazvat, jo. To zatím hodím sem. A to, že jsem si tady začala kopat místo už. A udělám to asi tam, přemýšlím. A udělal bych to asi tady na vrchu, tady, nahoře. Asi to nebudu odkupovat tady dolů, protože tam je ta kývka, takže to udělám tady. A měla bych tady vlastně takovou farmičku na stromy. Tam bydlí Ondra, ale to vám ukáže on ve svém díle už. OK, já tady mám někde hodně saplingů. Jo, tady mám saplingy. Určitě to bude chtít vodu, takže nějaké water buckety. A myslím si, že o železo vážně nouzi není. Podívám se, jestli náhodou nemám bucket už nějaký, protože jsem si dělala. Já mám tu jeden water bucket, to je fajn. Já jsem to chtěla udělat teda už za kamerou, ale Andra mi říká, že by pak nebyla žádná výplň do videa, tak jako. Pozlachla. No a někdo jménem pan Ondra, já jsem měla kolem dveří tady tohle z toho, že? Někdo pan Ondra mi to sekírku oddělal. A já takhle jsem zna neměla po ruce žádné to, to bych mohla teoreticky předělat i ty sloupy, to by možná vypadalo hezčí. Ale já bych to někde tady. Mě bych to teda ale nějak ohraničila, nevím, jestli mi to chci ohraničovat, ale asi to ohraničím. Super, tak něco málo máme, branku udělám až potom. A jak to bude velký? Dejme tomu, že by to bylo tady v téhle úrovni. Co já vím? Bude to strom, mezra. Super, a došli nám fancy. Ale tak nějak rozvržené to přibližně máme. Jo, a už toho máme nekonečný zdroj vody, super. Tak, to by bylo. Tady budou asi jenom mezery. Bylo. Tak teď se nasazíme ty stromy.
Teďka dodělám ty fancy, protože těch není nikdy dost. A dám to sem. Na co se s tím furt někde hledat, že? Jo, to by mělo víc. Dobrý. Jo, dejme tomu. Zbytek dílu dotočím zítra, protože teď nemám moc času. Takže, dneska jsme tu udělali farmu na stromy. Takovou mini farmičku. Takže, teď jsme udělali tohleto. A jakože já už teďka nemám moc času točit, chtěla jsem tohle udělat rychle, abych první půlku videa měla hotovou. Jelikož jsem teď chvilku měla čas. Tak jsem udělala tohleto. A uvidíme se zítra v pokračování, kdy se vrhnu. Tohle teda doufám, že bude fungovat, na to se podíváme teda pak. A zítra se vrhnu na to, že tady vyplním tady tohle ty kraviny a že uděláme konečně tento sklad krásný. Takže jo, my se uvidíme zítra. Ok, takže jo, je tady už další den. No a dneska už můžete vidět, že jsem si stáhla teda resource pack nějakej předběžně, jo. Není to jako nějak nic extra zatím, čekám až vydají 1.16.3 verzi pro jeden resource pack a pro shadery. A to si potom stáhnu, ale zatím to jakože nějak tady vypadá, jo. Není to nejhorší, ty nástroje. Jo, je to v pohodě. Jo, stromy, nebyla jsem to od včerejška, takže doufám, že to nějak poroste. Opravdě. Se vrhla už tam dole na ten sklad, takže všechno mám vytěžené. Takže půjdu natěžit ty stromy. A udělám tuhle podlahu, udělám asi jenom čistě tuhle. Asi to nebudu nějak mixovat a nechala jsem otevřené dveře. Nevadí, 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 stává se, je lepší hodina. Každopádně, teď. Koukám, že už tam tři stromy. Teď to půjdu natěžit, no. Kdyby si mohla jít takhle sekirku. Je přesně takhle. How far can we get if we sail a little bit higher, a little bit? Ok, pár stromů už jsem si, teda ty stromy jsem vytěžila, byla jsem ještě potěžit tam pár stromů, protože by mi to určitě nestačilo, to by myslím. No, přemýšlím, jestli bych ještě trošku zvětšila, protože mám přece moc jako malé na sklad. Možná ještě o dva boky tam, tam i tam. Co to je? No, takže toto máme teda zvětšené už o dva bloky z každé strany. Tady teda místo, jako jak je tady tohle, takhle, takhle bude strop, jo, jdeme tomu, takhle bude podlaha. Takže teď bych se asi vrhla na podlahu. A potom na tomto. No, akorát se vám, že to jako... Aha, ne, no co hlavně. Vypadlo. No, škoda. Dobré království, jako neříkám nic, tady mě džungle z toho už pomalu je. No a každopádně tímhle už se zabít nebudeme, my jdeme teď na náš sklad. Yes. Lips, it tasted like those cigarettes.
staring at the moon. We'd go to bed in my arms. You're safe and sound, without a threat. And I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. We're still a little bit young, but I'm all in. Budeme dělat, že tady je další království, nevím, jestli to. A jakož se mi to nechce těžit, tak se zajdu po normální stromky. To dneska určitě nebudeme, to já si udělám teda za kamerou. Stejně jako stěžím ty stromy. A taky... Taky tady donesu teda ty čestky. Uvidím, jestli to nějak protřídím. A ještě tahle strana vlastně, to určitě stačí nebude. Trošku nedošlo, ale nevadí. No, každopádně. Jinak jsem rozdala lopatka. A jedna, která... Nevím, kdy bude natáčet Ondra. Těžko říct, jo. Uvidíme, hele, jak to uděláme, jo. Asi to ještě nějak rozvrhnu za kamerou. A jelikož už mi došlo všecko dřevo. Tak zbytek teda si udělám za kamerou a to bude pro toto video všecko. Nezapomeňte na to dát like, nezapomeňte dát na náš kanál odběr, taky můžete jít na náš Instagram, Ondra Nelly, nebo můžete se připojit na náš Discord server, ano, máte to v popisku videa o Instagram a i Discord server, máte to v kartě informace, máte to na banneru, máte to prostě... Všude možně, co já vím. No a to bude pro to video už opravdu všecko. Mějte se krásně a čau čau. Já jsem před chvilkou ukončila video. A dodělala jsem tam teda něco málo. A řekla jsem si, že... Jakože... Ne, trma. Že půjdu branch mine, ne? Tady z té kývky, kde jsem prostě slyšela nějaké zombíky a všechno tam mám schody. Tady je ta láva slavná. A to jsem řekla, že jako furt slyším nějak zombíky, tak se půjdu pro branchmine a půjdu darma, protože jsem furt slyším nějak zombíky. A šla jsem si, tady jsem branchmine a chvilku. Jo, tady prostě, můžete vidět, že to je cesta. Narazně mě jsem se vykašlala, ale tak můžu si je vykopat, že? Ale, o co mi teď jde? Je. Že... Šla jsem si tady do toho. A kopala jsem. A furt jsem tu něco slyšela. Se prokopu nahoru. A ono bum, tak jsem plánoval teda do příštího dílu, ale řekla jsem si, že když mám roztočený už tohle, tak teda dám. Takže jdeme si slavnostně vykopat první diamanty. Sedm dia. Je to tady třeba ještě nějaký? Tady jenom láva. To je magma blok. Tu je magma blok. Bych ráda našla zdroj té vody. Super. Kde byl? Tady. Ne. Tak to se stane jenom mně. Teď už vážně. Čau.